Čau, vítejte u mýho dalšího videa. Tentokrát jsem se vypravil na kameny, konkrétně do lokality Sitna, na Haldy. Jsou tu dvě Haldy. Nachází se tady křemen, občas krystaly křemenu, galenit, sfalerit a i nějaké další kameny. A vypravil jsem se sem, protože to mám asi 20 km od baráku. Už se sem chystám roky, ale ještě jsem tu nebyl. Tak uvidíme, jestli se nám tady něco podaří najít. Vybavení máme, takže jdeme na to. Teď jsem tady narazil na takovejhle pěkný, nejspíš to bude křemen, takovýhle pěkný krystaly. Tak to se mi fakt líbí, z toho mám radost. Teďko jsem tady vyndal takhle vypadající zajímavý, nejspíš taky křemen. Opravdu je zvláštní. Teďko tady je takovejhle kamen s krystalama křemenu, docela velkýma. Tak ten se mi jaký líbí, tak ten se jaký vemu, potom vem. To očistím doma a ukážu vám to ještě jednou, jak to vypadá po očištění. Tady je pohled z Haldy. To je Halda číslo 1. Ještě je tu jedna halda, na tu se půjdeme podívat později. Teďko tady na mě vykouk další takovýhle kamínek, je teda hodně špinavý, ale je vidět, že jsou tady taky krystalky docela velký. A tady z druhé strany je taky docela zajímavý. Takže ten si taky vezmu. Teď jsem tady nalesnul takovýhle kousek galenitu. Je to teda fakt jenom prcek. Ale pěkně se třpití. Tak, teď jsem se přesunul na haldu číslo 2. Teda údajnou haldu číslo 2, ale přitom je to stejná halda, jo. Protože vlastně to, kde jsem byl prvé, je tále. Takže stačí jenom vylez tady nahoru. A po asi ujetí 20 metrů, tak jste na haldě číslo 2, no, takže je to prostě jedna ta samá halda. Takže jdeme na to, uvidíme, co se nám podaří najít tady. To vám musím ukázat, takhle tady na mě kouká takovýhle pěkný krystal křemene, nebo teda víc krystalů je to. Takže paráda, z toho mám taky radost. Teď jsem tady kousek od sebe našel dva kameny zajímavý. Jedno je takovýhle křemen. S takovouhle zajímavou strukturou. A druhý je taky křemen s nějakýma kamenama. Takovýhle pěkný krystaly jsou na tom. Takže taky určitě zajímavý. Tak, prvé jsem vám to natáčel stále toho místa. A tady je vlastně ta druhá část. A tady to ještě normálně dál pokračuje. Jsou tady vykopané takovýhle nějaký tíry. Takže tady si můžete zalézt a můžete si tady zkoušet hrabat. Uvidíte, jestli budete mít štěstí. Teď jsem tady narazil na takovýhle zajímavý kamen. A vůbec teda nevím, co by to mohlo být.
kdybyste někdo věděl, tak určitě budu rád, když mi to do komentáře napíšete. Po případě mi můžete říct i ty ostatní kameny, co to je. Já si teda myslím, že většina jsou křemeny. Ale třeba se pletu. Tady máte druhou část haldy ze spoda. Je tady opravdu strašně šutrů obrovských. Teď se mi tu podařilo najít zase docela pěkný kousek s pěknýma velkýma krystalama. Takže paráda. Tak a tady je výsledek toho, co jsem si vzal. Teďko jsem to právě umyl. Byl jsem tam necelý 2 hodinky. Takže jsem docela spokojený. A tady jsou takový ty lepší kousky, které se mi líbí a které půjdou do vitríny. Takže za mě paráda a určitě se tam ještě někdy vypravím podívat. Tak jo, mějte se a budu se těšit do dalšího videa.